Zdravím všechny diváky, divačky, Potterheady, no prostě fanoušky světa čar a kouzel a vítám vás u dalšího kvízu, protože před pár dny, nebo respektive tady to píše před jedním dnem, vyšel kvíz, teda druhý emoji kvíz na kanále Hero Now. Vy jste mě na něj odkázali na streamu, za což jsem rád, jinak by the way, pokud nevíte, tak začínáme se streamy Lego Harryho Pottera, každý týden bych chtěl odstreamovat jeden díl, teď jsme streamovali tajemnou komnatu, takže sledujte kanál, měl by se vám tam velmi brzo objevit další stream a můžete se mnou teda projít si tento kouzelný svět v LEGO podobě. Každopádně jste mě odkazovali právě na tady tento kvíz, protože víte, že jeho původní verzi jsem točil. Tak nějak mě lákalo si zkusit i ten další díl, takže uvidíme, jak mi to půjde. Já si dám na sebe sluchátečka a pustíme se do toho. Zdravím vás, vítejte u druhého emoji kvízu. V tomto díle jsem se zaměřil na věci z kouzelnického světa. Jo, na pravidla věci. Jsou podobná jako minule. Za 10 vteřin uhádnout ze seskupení emoji kouzelný předmět, nebo třeba i rostlinu. Jo, takhle, takže pokud to nebudou postavy, ale předměty jako minule, a tak. Že pokud vám nebude 10 vteřin stačit, video si zastavte. To je dobře. Také zvažte like, po případě sdílení. To určitě napíšeme, tak tohle byl určitě kulový blesk, to tam byl na začátku, bych předpokládal. Takže pojďme na emoji quiz, jsem zvědavý, protože tentokrát jsou to předměty. Tak tohle bude hulák určitě. Tohle musí být hulák. Si nedokážu představit, že by bylo něco jiného. Je to tak, že ano. Je to správná odpověď, výborně. Obrázky minule nebyly, ty jsou navíc dnes, podle mě. A co pak je tohle? Mnoholičný lektvár. To bude mnoholičný lektvár. Musí to být mnoholičný lektvár. Yes. Haha, pěkný screenshot k tomu. No a teď počkat. Tady potřebuji vteřinku na rozmyšlenou, ale už asi vím. To bude moudrý klobouk podle mě. Jakože přemýšlí, kam vás zařadí, takže bych si... Je to tak, výborně. Klobouk by byl strašně easy, kdyby tam bylo emoji, že jo? Kloboučku. Tak to musí být obrace času. Tak zatím jedeme podle mě... Zatím mi to teda takhle, ne že... Jedeme, ale jde mi to o hodně líp než minule, tam vím, že jsem zápasil se spoustou odpovědí, tak jsem zvědavý, jestli to taky přijde. Obrace času mám. Neviditelný plášť, to je úplně jasné. Zatím je to fakt snadné, zatím se mi daří, zatím jsem spoko. Další bodík pro mě. Zatím jsem se moc nezasekl, trošičku jsem musel popřemýšlet toho moudrého klobouku, tam jsem si nebyl jistý. A moment. Jo, to je to vejce kouzelné, dračí vejce z ohnivého poháru, už mi to došlo. Je to tak, zlaté vejce, ano. Já jsem první přemýšlel to, co bylo to první, a to mělo být právě to vajíčko. Tak a teď nevím. Teď nevím. Má to zvýšit sílu, jo. Pravděpodobně, si to dobře chápu. Ale co jsou ty tyčky? Jakže by to byly... Jako, napadlo mě jako bezová hůlka, ale to nedává smysl moc, jakože... Že by to byla jako nejlepší, nejsilnější hůlka, to je jediné, co mě napadlo. Jinak mě nic nenapadá, takže... Uvidíme, tady jsem teda zaváhal asi. Co pak to bylo? Je to bezová hůlka, tak jsem to nakonec odhalil. Jo, tak mi to nakonec došlo správně. Tak, vteřinku. Jako napadla mě mandragora, ale to nebude ono. Ty jo, tak tohle mě dostalo. To je nějaká rostlina. Tak tohle mě asi dostalo, člověče, tady nevím. Mě napadla jenom mandragora, ale co to bude? Nebo ďáblovo osidlo to nebude. A je to mandragora, tak jo? Jo, vlastně, už jsem to pochopil, dobře jsem to jo, takhle, už jsem to pochopil. Nevím, jestli si to mám teď počítat bod, ale jo, jasně, když je to mladá mandragora, tak vás jenom omráčí a pak vás to zabije, jasně, tyjo, chápu. Ale to mě dostalo, to bylo fakt dobře udělané, tohle byly fakt dobře udělané. Zlatonka? Bych si tak typl. Jakože, nic jiného mě fakt nenapadá. To bude zlatonka. Je to tak. Létající míček, no, zlatý. To... Nic jiného, no počkej. Tak to je...
No, žaberník. Už jsem se bál, že mi vypadne to jméno, ale je to žaberník určitě. Že já jsem možná fakt trefil všechno. Jo, tak to jsou Bertíkovy fazolky tisíckrát jinak. Že jo. Vím to. Ale tohle mi dalo trošku zabrat, tady jsem musel přemýšlet. A to už je všechno. Pokud byste chtěli další díl, napište do komentáře slovo Zlatonka. Také napište, kolik jste toho uhodli, u čeho jste přemýšleli delší dobu, nebo u čeho jste si byli naopak jistí hned. Pokud jste ještě neskusili první kvíz, najdete ho nahoře v kartě. To taky doporučuji. Nebo v popisku videa. Já se zatím loučím u dalšího videa. A já moc děkuju za tento super kvíz, tak tenhle byl boží, ale zase musím říct, že byl lehčí, dám to tady autorovi vědět. Musím mu tady napsat, protože doufám, že se na mě nebude zlobit, že tady tento díl zase opět natočím ve formě videa, takový, jako bude hodně krátké teda, ale přijde mi to jako dobrý nápad. Obecně, jako musím říct, že nejvíc se mi fakt asi dalo zabrat, teda nebudu to psát do komentáře, ale jako nejvíc zabrat mi určitě dali ty mandragory. To fakt jakože, ale je to super vymyšlené, fakt jakože dává to smysl ty emojis, já jsem to v tom nemohl rozklíčovat, ale je to super vymyšlené. Bezová hůlka mě trošku potrápila, tam možná mě mátlo, že jsou tam ty hůlky dvě. U čeho jsem ještě přemýšlel, u moudrého klobouku možná. Ale jinak jsem to, jako jinak musím říct, že mi tohle přišlo docela snadné, ale jinak jako, co no. Já jsem úplně zapomněl říct, že jsem to samozřejmě kvíz měli v popisku a v kartě. To jsem si vůbec neuvědomil, že jsem vás na to měl upozornit, abyste si ho vyzkoušeli. Takže nejenom mě, ale i autorovi na kanále Hero Now můžete dát vědět, jak byste si vedli vy v tomto kvízu, abyste si to mohli případně porovnat s tím mým výkonem. Já myslím, že jsem si vedl docela obstojně. Jsem spokojený. V podstatě jsem asi věděl všechno, nevím ještě postprodukci, jestli jsem si započítal tu mandragoru. Musím se na to znova podívat, jak jsem tam přemýšlel, protože mám pocit, že jsem řekl, že to nebude mandragora, tím pádem jsem neřekl správnou odpověď. Taky doufám, že minule, když jsem ho od vás odkazoval na jeho jiný kvíz, tak že mu to nějakým způsobem pomohlo, když už jsem to vzpomněl. Tam 15 000 zhlédnutí, tak aspoň doufám, že z toho je radost, ale zase vás musím odkázat na ten kanál celkově, protože jsou tady třeba tohle video o životě Minervy McGonagallové se mi osobně moc líbilo. Vím, že i život Rubeuse Hagrida Salazara z Miozela. Vím, že se teď ty videa s životem postav docela rozjeli, že to spoustu z vás baví. Já to moc netočím, takže i tady je ta možnost se na to mrknout. To už bude ode mě pro toto video všechno. Já doufám, že jste si ho užili. Pokud ano, tak mi samozřejmě můžete dát like, případně odběr. Na tomto kanálu mě můžete podpořit i přes tlačítko připojit se. A já už jenom doufám, že se společně uvidíme u nějaké Potterovy hodinky, magické sedmičky nebo v podstatě jakéhokoliv jiného videa na tomto kanále. Hej, hej, bradavice, hej, hej, bradavice, hej, hej, bradavice, škola čar a kouzel. Kdo si zvolí temnou stranu, kdo si zvolí temnou stranu, kdo si zvolí temnou stranu, skončí v Azkabánu. Hej, hej, bradavice, hej, hej, bradavice, hej, hej, bradavice, škola čar a kouzel.